Petr Lukeš, Hnutí pro Prahu 11. Já bych navázal na pana Gabriela. Těší mě, že použil větu, kterou jsem říkal asi před 3 nebo 4 lety, kdy jsem prohlásil, že kontrolní výbor je v rukou kontrolovaných. Vy byste si měli uvědomit, že stále ještě kontrolujeme a budeme kontrolovat věci, které jste na Praze 11 způsobili svou dlouholetou činností vy, a připadalo mi docela absurdní, aby vaši lidé byli teď v kontrolním výboru a stále kontrolovali sebe. Ale jinak v principu mě by nevadilo, kdyby v kontrolním výboru měla zastoupení ODS, ČSSD a kdyby to zastoupení bylo hojné, ale zopakuju to, co jsem tady říkal na minulém zastupitelstvu. Je mi naprosto jedno, z jaké politické strany a jestli vůbec z nějaké politické strany je člen kontrolního výboru, ale musí to mít být slušný člověk a musí mít nějaký morální kredit. To je všechno. Další do diskuze inženýr Kvítek, doktor Kvítek, pardon.